Jo, Hubeles. A co? Co je? Co to je? Zavírka. Tak kudy bychom jeli? Jelíte se všichni, ne? A jo, jenom ten pruh. Autobusovej. Celý. Co? Jako všechno ostatní nefunguje? Asi ne. Nejsou lidi nebo co? Tak teď pomalu za námi jak nějaký cukas je. Čas doprava. Víš, co je to? Nebo? To jsou ty vlaky. A nás poslali asi na jiný vlak. Takže to je zajímavé, že se to na běžný jde snad. Šestka? No tak stejně tady asi jdeme všichni najednou, ne? Přeče si připadáme v tom přístavu v Rotterdamu. Dok jede naš tisíc, viď? Co? Něco s kolem? Kameru? Já nevím, co chce. Se dívaj, co? Jo. Jo, zastanu si. Počkej. Nahoru? No. A teda, pro boha. Musí se zasínat světla před vjezdem do vlaku. Vypadali jsme jak debilové zas. Ještě, že jsem našel ten vypínač. No, to směrky. Když mám vlastně automatické rozsvěcení. Jsou tady i záchody. Jsme na sobě napasovaný jak za sardinky. Pokud se jednou uvolněj bez dí... Please ensure that your handbrake is on and that your vehicle is in... As a safety measure, please open sunroofs or vents and keep your windows open halfway. L'usage des flashs est interdit à bord afin d'éviter... Nous vous prions de lire attentivement les instructions de sécurité affichées dans votre compartiment. En cas d'urgence, veuillez toujours suivre les instructions de sécurité. Teď jedeme pod mořem, nebo za chvilku pojedeme. Pod kanálem La Manche. Uh-huh. V polovině. Jedeme rychlostí 160 km za hodinu. Jsme tu. Tak tam. Nezapomenout, že od teď až do odvolání je to taky. Ale hlavně čas se musí posunout o hodinu dozadu. No. Takže teďka není 0.15, ale 23.15. Mhm. A tak ten čas nám tak nevadí. No, jeli jsme o hodinu dřív, byli laskaví, že nás přehodili zelenou. A už otvírá ta. Silnici nebo co? Co nejdu ty ceduly? 120. Máš vidíš nádraží. Jo, to je vlastně 40 mil? Za hodinu, já pořád. No takhle. A to je 1,8 ta míra, víš? 1,6. Kolik to je? 64.
Levej pruh je nejpomalejší, že jo? No, asi tímhle tím jo. Folkestone, že jo? No, tak nějak pojďte něco nového. Kent jsme. Folkestone rovně. Jo. A on začíná na dálnici. On se to bude hlavně dělit. Tam nebyla dálnice, ne? Na Londýn. A mě nezajímá Londýn. Takže jo. Ale to napad na Stinks. Já bych řekl, že jsme v obci, ale nemůže si pomoct. Já si myslím, že jsme na ten Hastings. Na začátku. Dálnice. Proč tam bylo začátku Hastings? Tak já zatím pojedu sem a dáme si navigaci. No, to bylo, to už jsme dávno všechny ty odbočko. As long as you live here. A ty ho tam máš zadanej. A teďka už jsem ho zrušil, jak ho předělám. Prostě najdi mě město, které končí na té dálnici. No jak, když to vedeš do Londýna, ta dálnice. Před, a se předtím mu hejbám. Má jít to, ne? Až na konci dálnice? Ne. Vlevo, pod Stonehenge je nějaký obrovský město. Vasin Gostoke. No. Je tady nařízená 50. Což je 80. Teďka jedeme po dálnici k Londýnu, tam se uhneme, že jo? Ano, doleva. A projedeme pak... Na Stonehenge, asi to najdeme. Odpočívadla pouze pro kamiony. A takový stupidní značky normální. Je dálnice, co? Jo. Máme takovou krásnou noční výšku, 80 po dálnici. To půjde ráno. No. Potřebuju zabít čas, protože dneska spát asi nepůjdem. Nemáme kde, když je to zakázaný. Je zakázaný velmi, jde pět na kilometru, se držte vlevo. Po pěti stech metrech, se držte vlevo. Je to, aspoň něco. Měl jsem už horší situaci, to byly také nad sebou tři mosty, normálně, a na té navigace tady právě nebyla pavučina. A když ani s náma počítaje, byla tady česká cedule, neparkovat. Jsem dálnice, co? A tady se machá. Myslím, to tam hoří nějakou. Nejbližší další odpočívadlo je 41 mil. My za 30 asi odpočujeme. Za 5,5, a to je po dálnici, ale 50 km je do toho záchytního města, což vlastně je ještě předtím, jo. Parkoviště je na 2 hodiny zdarma. Pak se musí vypadnout.
Zubaři jsem vůbec skoro nerozuměl. Nevím, jestli to tím, že tak mluvil, nebo tím, že jsem tak pospalý. Nebo že lidský angličtině nerozumím. Vychází slunce. To asi nebudu moc vidět. Tady jsou všude samý kruháky. Každý si nic si napsal. Jeďte pomalu. Tomhle se říká dobrý brzdy. Tohleto ubrzdit ze 70. A koho to krhá? Ne, nebudu, já nebudu razor. Dálnice. Jo, že ty kameny mohli postavit někde vedle dálnice, aby jsme to nemuseli tady hledat takhle. Anglické krávy. Tak jsme konečně tady. Ukazatele žádný. Byli jsme samozřejmě úplně u špatného města. 50 km s chybou. A máme, že mají všude sedule. Pozor, tanky přijíždějí přes cestu, ale ukazatele nemá žádný. No? Tak se, zase jsem profrčoval suverénně v kruháku proti směru, teď jsem zase najal tady na obrubník jako idiot. A otevírá se až 9. To můžeme. 3 hodiny jsme tady hledali ty kameny a když jsme je našli, tak jsme vlítli na parkoviště, tam chtějí 3 liby jít, tak jsem si říkal, to je se vstupným a oni se ještě čekají, že za každou osobu dáme 6,5 liber, aby jsme viděli ty šutry. Takže jsme radši zvedli kotvy. A ještě 50 km jsem vedl jako idioti. My jsme se vůbec jezdili. Ale nestačí, že je taková smrna, že jsem si volantil kameru zase. Nestačí, že je odřená. Když chlap chodí podle plotu, člověk je to zkoumat. Ty Anglii to vůbec nejde, jestli mají takový prvej benzín nebo co. Včerejších se povedl, tak se dneska musí pokazit, že jo? Ještě, že toho dneska moc nemáme. Ještě jeden. Spod a najít kempy. Srší a prší. Už musíte mít jako vždy fuga proti mně. A na vodě to brzdí hůř, viď? No, blbě. To jsem brzdil, což já skoro 3x tolik než předtím, ale taky jsem měl teďka přes 110, no. Get the feel good factor.